Bylo pozdní odpoledne a pan Alfred si pozval na návštěvu senioru Martinu. Děkuji. Dobrý den. Pojďte dál, prosím, pojďte. Usadíte se na kanapě. Velice mě těší, jak se vám daří. Nekuřte, prosím, jsem silný nekuřák. Výtečně se mi daří. To je excelentně, jak se vám líbí můj obývák. Připravil jsem si pro vás květiny zde. Velice krásné. A díky. Vy jste taky velice krásná. Půvabná. Děkuji. A jaký byl váš dnešní den? Jak bych to řekla, to je velice stručný. A co se událo? No tak například jsem si dostala oči. Víte, že se občas stává dost podobný problém. Třeba takhle, když večer usínám, tak mám takhle rozpadnuté to. A ráda se zase zbojí, takže to není tak hrozné. Děkuji za uklidnění. Můžu vás políbit, prosím, poslyšte si. Pardon.